Nové obzory, pronikání do hloubky, tajemství života, vzorce, vztahy, souvislosti, mapování povrchů, pozorovat a zaznamenat, mechanismy a technologie, archiv vědění. Už 130 let řešíme témata, která se dotýkají nás všech. 20 let vám nejnovější výzkum představujeme prostřednictvím festivalu Týden vědy a techniky Akademie věd České republiky. Žijte vědu s námi. Více na týdenvědy.cz. Dobrý den, jmenuji se Michála Lišková a jsem z Ústavu pro jazyk český. Koronavirová pandemie neměla dopad jenom na zdraví, ekonomiku, kulturu, ale také na jazyk. Ovlivňovala jej a stále ovlivňuje. Nápadný je zejména vznik mnoha často příležitostných výrazů. Některé jsou nenápadné, jiné jsou až bizarní. Některé jsou spisovné, jiné jsou až vulgární. Jsou domácího i cizího původu. Jarní gejzír jazykové kreativity pochopitelně upoutal pozornost médií. S kolegyněmi z Ústavu pro jazyk český jsme se opakovaně pro média vyjadřovali na toto téma a právě na základě 7 autentických novinářských otázek jsem připravila tuto přednášku. Tak pojďme na to. První otázka. V souvislosti s koronavirem se objevují nová slova. Zaznamenáváte je? Ano, zájemci se mohou podívat do databáze Neomat, kterou spravuje Ústav pro jazyk český, anebo nahlédnout do otevřeného slovníku Čeština 2.0. Na obě báze toho jazyka se podíváme. Tady vidíme Neomat. Na adrese neologizmy.cz je veřejnosti obsah plně přístupný. Když nás zajímají přímo slova, která nějak ovlivnila koronavirová pandemie, tak je zde tlačítko COVID-19, které nám snadno umožňuje vytřídit všechna tato slova. Vidíme, že ke dni natáčení je zde 707 unikátních výrazů, k tomu číslu se ještě vrátíme. Když si rozklikneme nějaký záznam, tak vidíme, jak to vypadá uvnitř. Jako příklad jsem zvolila heslo rouše. Použila jej Ester Ledecká, když vysvětlovala, že rouška a v jejím podání tedy rouše může mít i pozitiva, že se může líčit jenom v jedné části obličeje a druhou již řešit nemusí. V té databázi máme také popularizační sloupky na témata nových slov a nevynechali jsme tedy ani koronavirová slova. Vidíme například slovo koronáč, které expresivně označuje jak koronavirus nebo člověka, který je koronavirem nakažený, nebo rouškovník, což je strom, sloup, nějaký věšák, na který se na jaře věšily roušky, které byly volně k dispozici a šily je roušičky a roušiči, protože tehdy byly nedostatkovým zbožím. Čeština 2.0 je otevřený slovník, který je v provozu od roku 2008 a v poslední době i zde přibývají koronaslova nebo koronalogizmy. Oblíbený je současný ministr zdravotnictví, respektive jeho jméno, Roman Prymula. Tady vidíme řadu slov, která na základě využití toho jména vznikla. Jako příklad je zde třeba Prymulimit, což je označení maximálního počtu účastníků volnočasových aktivit během koronakrize. Využívá se také v různých slovotvorných procesech slovo karanténa. Je zde třeba karantým, tedy tým lidí, kteří společně tráví karanténu nebo se střídají v práci v pevných skupinách. A novějším úlovkem je slovo kantaréna, omezení nebo zákaz zpěvu jako jedno z protikoronavirových opatření. Druhá otázka. Můžete orientačně říct, kolik takových nových slov už máte? Když nahlédneme do novinových titulků z dubna letošního roku, tak vidíme, že se shodují, mluví se o stovkách slov. V databázi Neomat bylo tedy přes 700 úložek. Portál Čeština 2.0 je na tom podobně, ale zajímavé je, že ty skupiny, které jsou v Neomatu a v Češtině 2.0, nejsou stejná slova. Naopak ten překryv je tam docela malý, takže těch slov je výrazně víc a samozřejmě jsou i slova, která ještě v těch databázích zaznamenána nejsou.
Třetí otázka. Zasáhla pandemie koronaviru do způsobu, jakým mluvíme, zejména do volby slov, která se začala objevovat častěji? Slovní zásoba se proměňuje v souvislosti s tou pandemií třemi hlavními způsoby. Jednak vznikají úplně nová slova, jako je třeba slovo COVID-19. To je zajímavé v tom, že mu je rok a takto mladý neologismus už vlastně ani jako neologismus příliš nevnímáme. Tím, že se používá takřka denně různými mluvčími v různých komunikačních situacích, tak ten nádech novosti, ta neotřelost se velice rychle setřela. Pak jmenujme třeba slovní spojení sociální distancování nebo společenský odstup. To je zase typické pro ta nová slova, že ještě není ustálená ta konečná varianta. Případně se uvažuje i o tom, že by se mělo používat fyzický odstup a podobně. Vznikají i ta slova humorná, originální, ad hoc vytvářená, jako je rouškofanda, tedy příznivec nošení roušek. Druhým směrem těch změn je, že slova, která známe v jazyce dlouho, se najednou objevují s výrazně vyšší frekvencí. Je to slovo dezinfekce, promořit, rekord, rouška, rozvolnit, štít a podobně. A třetí skupinou změn je pronikání termínů, odborných slov, která byla dříve vázaná na nějakou komunikační sféru, tak nyní pronikají do běžného vyjadřování, ale kdo už suverénně rozlišuje úmrtnost a smrtnost, různé filtrační třídy respirátorů, více komorbidita a tak dále. Když se podíváme na grafy, které jsou vytvořeny v databázi mediálních textů, a to jak textů tištěných, internetových, audiálních i audiovizuálních, tak můžeme na čtyřech slovech pozorovat, jak se vyvíjela frekvence užívání od začátku letošního roku až po konec září. Slovo COVID-19 a COVID mají ty křivky velmi podobné. Začínáme takřka z nuly, nejvyšší užívání březen, duben, potom letní měsíce představují sestup a s nástupem září se ta křivka zase zdvihá. A u slov koronavirus a té expresivní obměny koronáč je to velice podobné. Koronavirus tedy byl již v lednu slovem frekventovaným, sice málo, ale nezačínal na nule, zatímco ten koronáč ano, tam máme první výskyt v únoru, ale ty vrcholky, té křivky, sestup a zase zářijový vzestup, to je velmi podobné. Čtvrtá otázka. Jak je na tom čeština v porovnání s jinými jazyky? To je samozřejmě velmi rozsáhlá otázka. Já jsem vybrala jenom několik případů, kde se můžeme podívat, jak je na tom němčina nebo angličtina jinak než čeština. V této databázi nových slov, která se vztahují ke koronaviru, která je na adrese ovid.de, vidíme například zkracování, které v češtině zatím neevidujeme, u slov, která označují koronavirus C a další část složeniny nebo pokračování slova. Takže u nás bychom třeba psali K krize nebo K opatření, případně C pacient, jako covidový pacient. Tak to zatím v češtině se neděje. A druhý německý příklad je Gabenzaun, jak tady vidíme na obrázcích. Na jaře se v Německu zdvihla vlna solidarity po tom, co byli Němci nabádáni, ať zůstanou doma, tak si uvědomili, že jsou lidé, kteří nemají kde doma, takže na plotech, na veřejných prostranstvích jim nechávali potraviny, oblečení, krmivo pro psy a tak dále jako podporu v té nesnadné situaci. Co se týče angličtiny, existuje řada sbírek nových slov. Zde vidíme blok Cambridge Dictionary, který se jmenuje New Words, tedy nová slova. Zvolila jsem tři příklady. Long COVID, tedy dlouhý COVID, to označuje stav, kdy člověk prodělá onemocnění COVID, ale stále mu není lépe, velmi dlouho se táhne únava a další příznaky. Slovo loxtalgia je spojením slov lockdown a nostalgie, které zatím v češtině také nemáme a označuje
stav, kdy se někomu stýská po tom, jak to vypadalo tedy za té koronavirové pandemie. No a poslední slovo, novější, twindemic, to je spojení propuknutí nákaz dvou onemocnění, chřipky a covidu zároveň. Pátá otázka. Zaplevelujeme si jazyk absurditami nebo jej obohacujeme o důležité pojmy? To už je takové hodnocení, ale je třeba podotknout, že živý jazyk se nemůže nevyvíjet. Tím, jak se objevují nové věci, nové jevy, vztahy a tak dále, tak potřebujeme slova, kterými je budeme popisovat, jako je třeba slovo COVID-19 nebo spojení chytrá karanténa. Pak je druhý proud nových slov a to jsou ta slova, která jsou stylisticky příznaková, jsou nápadná, jsou vytvářena záměrně v hravosti jako projev smyslu pro humor a podobně. Jako příklady si můžeme uvést slovo covídek, které označuje covid, předcovidí, přídavné jméno, označující předcovidový třeba stav. Rouškné nebo maskné, to je akné, které se vytváří pod rouškou, respektive maskou. No a Wuhan vir, to je humorné označení viru, který přišel z čínského Wuhanu. Šestá otázka, čím si vznik tolika novotvarů vysvětlujete? Jednak je to ta pojmenovací potřeba, o věcech se nějak musíme dorozumívat. Potom zde pozorujeme tvořivost českých mluvčích, kteří mají radost z té jazykové kreativity. Dalším faktorem je, že potřebujeme nějak aktivně uchopit situaci. Tím, že věci pojmenováváme, také zároveň hodnotíme. A když jsme zahnáni do toho převážně pasivního stavu, tak ten jazyk nám pomáhá nějak se s tím vyrovnat. Samozřejmě se slova tvoří také pro pobavení ostatních, potom jsou to takové výrazy, které fungují v nějakých kamarádských komunitách. A zejména u expresiv nebo vulgarismu nemůžeme podceňovat ani úlevnou funkci. Potom takové pozorování díky těm moderním technologiím, sociálním sítím je samozřejmě mnohem víc viditelná ta neobvyklá tvorba slov. Dříve lidé samozřejmě si také vymýšleli slova, ale nebylo možné je takhle jednoduše v tom elektronickém prostoru sledovat. A konečně poslední otázka, jakou životnost mají novotvary, které se objevují v souvislosti s koronavirem? Pro různá slova to bude různé. Třeba slovo koronakrize nám připadá poměrně běžné, naproti tomu třeba papulohadr se i špatně vyslovuje a to je odsouzené zůstat na periferii slovní zásoby, případně skončit na tom pověstném propadlišti dějin, kam bychom rádi poslali třeba i ta další slova, neboť dokavať potřebujeme popisovat tu realitu, tak potřebujeme i ta slova. Takže uvidíme, co nám přinese budoucnost. Každopádně ta slova mají svou cenu i jakási kronika doby, zobrazují, čím se zabýváme a jak se mluvčí cítí, jaké mají smutky i radosti. Děkuji za pozornost. Nové obzory. Pronikání do hloubky. Tajemství života. Vzorce, vztahy, souvislosti. Mapování povrchů. Pozorovat a zaznamenat. Mechanismy a technologie. Archiv vědění. Už 130 let řešíme témata, která se dotýkají nás všech. 20 let vám nejnovější výzkum představujeme prostřednictvím festivalu Týden vědy a techniky Akademie věd České republiky. Žijte vědu s námi. Více na týdenvědy.cz. Akademie věd a techniky. A my tady právě máme paní profesorku, kterou jste viděli online. Teď ji uvidíte také online, ale naživo se mnou byla to paní doktorka Michaela Lišková z Ústavu pro jazyk český. Hezké odpoledne vám přeju. Dobrý den. Paní doktorko, tady ta přednáška, kterou vy jste natáčela, to bylo někdy po jaře, po jarní epidemii? Je tam taky časová prodleva, ale bylo to už teď na podzim, na začátku října. Na začátku října. Mm-hmm. A je už vlastně, dá se říct, nějaký velký rozdíl mezi jarní a podzimní epidemií? Zdali ten obnos slov je mnohem vyšší? Tak ta slova pořád přibývají, bohužel nemizí ještě v tom propadlišti dějin. Na jaře se více užívala slova, jako je třeba rouška, protože se víc řešil jejich nedostatek. V současné době je můžeme i zakoupit běžně,
Ale zase oproti jaru výrazně vzrostl způsob, jakým se mluví o uzávěře státu. Více se používá slovo, které jsme přijali z angličtiny, a sice lockdown. A je otázka, jestli všichni vědí přesně, co to znamená, takzvaný lockdown. Ano, to je u těch nových slov často problém, že ten význam se teprve usazuje, je vágní a různí mluvčí jej mohou užívat s různým významem nebo s mírně odlišným, a je potom potřeba v komunikaci si upřesnit, o čem se vlastně přesně bavíme. A můžeme si to teda upřesnit, ten lockdown? Protože někdo říká, že to je lockdown jenom nějaký lokální, někdo, že to je vlastně celorepublikový, že lidi nemůžou ven, nemůžou cestovat. Co to tedy vlastně je lockdown? To záleží, v jakém tom významu to daný mluvčí užívá, ale moc dobře jste mě navedla tady, že se užívají třeba zpřesňující přívlastky, jako je lokální lockdown nebo celorepublikový lockdown, a to potom pomáhá porozumění v té komunikaci. Takže nová slova nejsou jenom jednoslovné výrazy, ale i sousloví, která mohou mít dva, tři výrazy, které se užívají jako pevné spojení dohromady, jsou to i nové frazémy. Mm-hmm. No a já tady mám samozřejmě i síť nějakých otázek na vás, nejenom i mých, nejenom tady místních, ale také samozřejmě i těch, kteří sledovali přednášku online. Tak no samozřejmě, to jste předem říkala, jaké slovo vás nejvíce pobavilo, které vzniklo během pandemie koronaviru? Já jsem se téhle otázky právě obávala, protože my jak ta slova sledujeme ve velice těsném drobodohledu, tak nám týdně přibývají desítky. Dnes jsem se dívala do té neologické databáze a je tam již 936 nových slov, která nějak s tou pandemií souvisejí, takže brzo dosáhneme té tisícovky. Takže je jich opravdu velké množství a já jsem v té přednášce mluvila o slovech, která vznikla na základě příjmení dnes již bývalého ministra zdravotnictví Romana Prymuly. A aktuálně máme nového ministra a jeho jméno již začíná pracovat v tom kreativním jazyce a také již máme zaznamenáno první tedy originální užití v souvislosti s tou pandemií. Můžete nám ho říct? Bylo to na postu na sociálních sítích, který zněl přibližně tak: když lžeš, je ti houby blatný, že jsi ministr. Tak tato obměna frazému určitě nejde do toho společenského užívání, nebude mít nějakou frekvenci vysokou, ale je specifická, hodí se aktuálně pro danou situaci, je humorná a tím splnila ten účel, který pravděpodobně autoři zamýšleli. Mě právě osobně fascinuje, jak ta čeština je na takovéhle situace velmi přesná, rychlá, pružná a bohatá. Vlastně z toho důvodu já tu češtinu vlastně miluju. A jenom jsem si právě říkala, jestli takovéhle období, které samozřejmě pro lidi, když je poprvé, tak je velmi zatěžkávací zkouškou, nejenom z fyzického, ale také především z psychologického hlediska. Ale mám pocit, když sleduju ta nová slova, která vznikala, že ten jejich nádech je pořád nějakým způsobem pozitivní. Jako kdyby ty lidi se potřebovali buď s tím vypořádat, nebo dalo by se vlastně říct, zdali ten počet pozitivních slov nějakým způsobem převyšuje tu negaci nebo ostatních těch negativních slov? Ono je otázka potom vlastně, co budeme považovat za pozitivní nebo negativní slova. Zajímavé je, že ani vulgarizmy nezůstaly stranou té dynamické slovotvorby. Asi je tady konkrétně jmenovat nemusíme, některé jsou i mezinárodní. Ale i v češtině se objevuje řada takových slov a v té těžké situaci opravdu vidíme, jak ten jazyk pracuje, že nám pomáhá tvořit si vazby s ostatními lidmi, když používáme společně nějaká slova, o kterých víme, že ostatním třeba nerozumí, protože jsme je i sami vymysleli, ulevíme si jejich použitím, anebo nějak aktivně tu situaci uchopíme. Do Ústavu pro jazyk český nám chodí e-maily a lidé nás i žádají, abychom dali do slovníku slova, která buď sami vymysleli, anebo je někde zaznamenali a líbila si jim. To vážně? No, ano. Takhle jsou lidi tak... Je v tom aktivní? Určitě. Nemůžeme jim samozřejmě vyhovět, když to slovo nenajdeme nikde jinde doloženo, jako se nám třeba stalo s výrazem zoomáždění, které vzniklo spojením slov zoom, což je platforma, která umožňuje online komunikaci, a shromáždění,
A pisatel psal, že on to používá se svými přáteli pro označení tedy setkání prostřednictvím Zoomu, ale nikde jinde zatím doložené není, takže jsme ho odcházeli na otevřený slovník, kam už se to slovo dostalo a my do technologické databáze zaznamenáváme jenom autentické užití, které můžeme nějak ověřit, ale rozhodně neznamená, že všechno, co je v té neologické databázi, se užívá celospolečensky nebo se jednou do slovníku dostane. Jsou to slova i ad hoc vytvořená pro tu situaci, nějaké efemérismy, příležitostné výrazy, ale může se samozřejmě stát vlivem událostí, které nikdo nemůže v současné době předpokládat, že slova, která třeba i rok, dva nebo nějaké delší období existují jenom na tom okraji lexikonu, tak se potom dostanou k centru té slovní zásoby vlivem toho, že se o nich prostě najednou začne mluvit, je potřeba je mít v tom vyjadřování celé společnosti. No a co přesně rozhoduje o tom, o té životnosti těch slov? Kdo stojí za tím, že toto slovo bude ve slovníku? Ve své podstatě uživatelé. Když se slovo užívá, je v jazykovém korpusu, v různých mediálních textech, v běžném užívání, v beletry, v odborné literatuře, v různých komunikačních sférách dostatečně doloženo a nejen v nějakém úzce vymezeném období, ale po nějaké delší trvání, tak samozřejmě potom má šanci se do toho slovníku dostat. A už máte nějaké slovo z letošní epidemie, které opravdu bude ve slovníku? To je ještě těžko soudit. Tady myslím, že ještě ten časový odstup není tak velký, ale zájemce určitě můžu odkázat jednak na tu naši databázi, ale také na různé studie, které vznikají nejenom samozřejmě na základě našeho materiálu, ale i vlastní excerpce různých dalších autorů. A pochopitelně to je zajímavé nejenom pro laiky nebo z nějakého humorného hlediska, ale i z hlediska odborného, jakým způsobem se v současné době tvoří slova, která témata jsou hodně zastoupená a tak dále. Vy ale vlastně musíte i u těch nových slov rozlišit, zda jsou spisovná či nespisovná, což z některých, nechci nikoho urazit, z některých takzvaných jako zkomolenin se to dá docela jako těžko určit, ta spisovnost či nespisovnost. Jak postupujete? To je naprosto pravda. U těch nových slov je nejvýraznější ten příznak novosti. Ten tam určitě dominuje. Potom jsou slova, která bychom neměli problém použít ani v nějakém kultivovaném projevu, který je určen pro veřejnost, je oficiální. A naopak jiná slova, u kterých jsme si naprosto jistí, že do takovéhle situace teda rozhodně nepatří. A pak je taková šedá zóna a tam musíme počkat, co s nimi ten jazykový vývoj udělá, co se stane. V současné době do té databáze samotné to ještě nehodnotíme, tam opravdu jenom evidujeme slovo, kontext, v němž to bylo použito. A teprve při tom dalším zpracování do toho slovníku nebo nějaké studie se vyjadřujeme k té případné spisovnosti nebo nespisovnosti a není to úplně to nejdůležitější hledisko. Mm-hmm. A dá se říct, že ta epidemie ovlivňuje i dětský jazyk? Protože samozřejmě v dospělosti my vymýšlíme spoustu karikatur nebo nových slov, které můžou být i přínosné, ale u těch dětí dá se třeba říct, že to ovlivňuje jejich zásobu, rovněž mění? Určitě. Všichni se s tou situací musíme nějak popasovat a nějak ji zpracovat. Místy to opravdu není jednoduché. Takže rozhodně i děti nebo mládež mají svá slova, kterými nějak reagují na tu pandemickou situaci. Třeba to zmíněné slovo covidek velmi uklidňovalo moji 11letou dceru na jaře, protože to bylo takové mazlivé, blízké, takže to nebezpečí si vlastně tímhle způsobem podmanila. Mě právě, nevím, jestli ta otázka je na místě, ale právě zní covidek, připomíná mě to jiné jméno, tak si právě říkám, jestli se objeví někdo, kdo by rád pojmenoval potom do budoucna třeba své dítě jako covid, covidek, zdali je to vůbec možné, protože vím, že tehdy třeba v Americe, v Jižní Americe, když u nás byly vypáleny Lidice, tak místní na počest, nebo ne na počest, ale na to, aby očistili to jméno, začali pojmenovávat své dcery Lidice, aby vlastně to jméno dostalo
ten pozitivnější už ráz, než já bylo tehdy. Já si myslela, jestli už nějakou zprávu, jestli z Indie jsem nezaznamenala, ale u nás to možné není. U nás je soupis jmen, která je možné dát dětem jako křestní jméno, a když mají rodiče zájem o nějaké méně obvyklé jméno, tak se to konzultuje, vystavuje se posudek a potom záleží na matrice, jestli to je skutečně jméno, aby bylo zapsáno tedy do rodného listu. Takže nemusíme se obávat, že by u nás se rodili covidi a covidky. Covidka. Vidíte? No takže covid je mužský jenom. Ano, ten covid. Ten covid. Covidka. No a když ta čeština je takhle bohatá, a mají to i jiné jazyky, angličtina, španělština, francouzština, jsou taky takhle objevné a objevitelné? Pochopitelně každý ten jazyk má svoje zvláštnosti a specifika, ale různé lexikografické platformy těch jednotlivých jazyků na to reagují a mají různě obsáhlé buď glosáře, anebo přímo už malé slovníčky i s výklady významu. Někde mají na nějakých takových doplňkových blozích sloupky nebo videa, kde se vyjadřují k jednotlivým slovům nebo k jejich skupinám nějak tematicky zpřízněným. Takže ano, reaguje na to celá lingvistická obec po celé planetě. A co sociální sítě? Odlišují se svým jazykem? Ano, tam je ta slovotvorba, kreativita, hravost až bezbřehá. Je to takové nekontrolované prostředí, kam ten neobvyklý jazyk patří a vlastně je po něm i společenská poptávka, protože to, že budete nudný, tak vám asi nějaké sledě neboli followery nepřinese. To je pravda. Jenom si říkám, že to množství těch slov musí být opravdu jako velký. A úplně si vlastně nedokážu jako laik představit, jak probíhá vlastně ta vaše práce, jakože sedíte a čekáte až vždycky. Já mám pocit, že jako cinkne počítač a pozor, máme tady jedno slovo, trošku to je ale vlastně si to úplně nedokážu představit, takže můžete mi to nějak přiblížit? Ano. Kdybyste šla kolem místností v Ústavu pro jazyk český, tak byste také mohla vidět, jak tam lidi sedí nad otevřenými novinami nebo časopisy a měla byste pocit, že si tam dělají nějaké volnočasové aktivity a nepracují, ale naši excerptoři opravdu čtou, jak ta tištěná média, i když to je čím dál tím méně, tak v elektronickém prostoru zaznamenávají nové lexikální jednotky a upozorní je na to, že je to nové slovo, že je to třeba uvedeno v uvozovkách nebo je předtím takzvaný, nebo jak se moderně říká, jak se nově říká a tak dále. Ověřují, jestli tohle to slovo, které je zaujalo, nebo kde jim cinklo v hlavě, že by to mohlo být nové slovo neboli neologismus, tak ověřují v lexikálním archivu, v různých zdrojích a jestliže to jinde není doložené, tak to potom zapíšou do té neologické databáze. Ale jak jsme již říkali, cesta z té záchytové databáze do nějakého byť speciálního slovníku anebo potom všeobecného je ještě dlouhá. Ale tak mě to jenom tak zajímalo pro představu, jak by to vypadalo. No a co, jaký je váš názor na češtinu obecně, na její ať už klesající či vzrůstající tendence vlastně užívání člověka jazyka, jestli ta čeština už ztrácí na nějaké své kráse tím, že se tak různě ty slova zaoblují, zjednodušují. Už vlastně já sama za sebe říkám, že už nepoužívám nebo tolik často nepoužívám nějaká vytříbená, vybraná slova, protože nemám doma slovníky češtiny, což je vlastně zvláštní. Francouzštinu mám, angličtinu mám, ale češtinu nikoliv. A najednou mám pocit, že už ten jazyk tolik neovládám jako třeba kdysi. Máte nějaké takovéhle jako zkušenosti nebo vůbec tendence, jestli zkoumáte, zda ta čeština se nějakým způsobem vytrácí? Nevytrácí, už to dnešní téma ukazuje na její obrovskou životaschopnost a záleží na našem individuálním nastavení a vlastně i na tom, v jaké sociální bublině se pohybujeme, jakému jazyku jsme vystaveni, jaký typ komunikací obvykle konzumujeme nebo se jej i účastníme. A pochopitelně tím, jak stárneme, tak inklinujeme k tomu si myslet, že to, co my jsme se učili ve škole, nebo jak se hovořilo za našeho mládí, že to byl ten zlatý věk češtiny a že se to zhoršuje. Ale
Dnešní mládež prožívá to, co může někdo považovat za nějaký úpadek, ten zlatý věk své češtiny právě teď. Takže to je přirozený proces, že stáří si myslí, že mladí jsou zkažení. Takže čeština je taková, jakou ji její mluvčí potřebují a nemusíme se bát, že by zanikla. A ještě mám poslední otázku. Každá takováhle epidemie tedy přináší nové výrazy, nová slova. A pamatujete si třeba z minulých, já nevím, epidemií nebo různých většinou tragických událostí, které ať už Českou republiku či Československo potkali, tak zdali se nějaká slova, která se používají? O epidemiích tedy nevím, protože třeba ta ptačí... ptačí chřipka, nebo když se mluvilo o tom viru Zika, tak to tolik na české uživatele nemělo dopad. Mor, to už si nepamatuji, když byla epidemie. Ale pochopitelně všechny společenské události, jakékoliv technické objevy, politické události, celý náš život, my mluvíme o tom, co se děje. A když dochází k nějakým velkým změnám, něco je ve společnosti tématem, tak pochopitelně užíváme ta slova z daného věcného okruhu. Takže i u jiných událostí víme, že vznikala nová slova, která na ně reagovala. Takže třeba když byly povodně počátkem nového milénia, tak najednou se objevilo slovo akvabariéry, které tady předtím nebylo zaznamenáno. Nebo v souvislosti s tím, jak unikl Lachtan Gaston z pražské zoologické zahrady, tak se objevilo slovo lachtaniáda, které pojmenovávalo tu anabázi. Nebo s tím, jak se v poslední době zvýšeně hovoří o ochraně životního prostředí, o klimatické krizi, tak zase slova, která reagují na toto téma, jsou v tom veřejném prostoru více užívána. Třeba klimatický žal, plogging, to je označení běhu, při němž se sbírají odpadky a čistí se tak životní prostředí. A zároveň se plogging, je to ze švédštiny, kde je důraz velký na to zdravé životní prostředí. To je zajímavé. A když máme teda ten 20. ročník jubilejní, tak co byste popřála nejenom vědě, ale i češtině samotné? Popřála bych radost z užívání, zřetel k tomu, v jakých významech slova používáme a hlavně v současné situaci nám všem pevné zdraví. Děkuji vám. Já také. Děkuju.